Dneska jsme přijeli za Nikčou Čechovou, a.k.a. Nicole Shopaholic. Jsme tady v Karlíně před jejím Aťasem, kde má vlastně kancli Aťas Laclu, jeho e-shopu. Jako s Nikčou to dneska bude spíš takový vzpomínání, ne úplně nad videama, ale spíš nad naším jako pivíčkařením, nebo jak bych to nazval, protože v podstatě jako já ji znám strašně dlouho, ale máme spolu asi jenom jedno video. Mám pocit, jedno nebo dvě videa. A spíš to bylo takový, že jsme se fakt potkávali jako kamarádi, takže dneska to bude fakt jako spíš než jako youtuberský, jakože youtuberský, tak spíš takový kamarádský vzpomínání. A tohle mě baví nejvíc. Tady bydlí FH, JJJ, K, MMM, SZ. Tada! Čau, čau. Ty jsi mi přijel sídlo rovnou, tady od pána. To je pro tebe? Dane. Ale já jsem tady koukal na ty zvonky, no. A mě baví docela tohle, kdo to je. To nevíš? Prosím tě, je takový speciální soused, nevím, neznám. Vítej, je to tady Prima. MTV Cribs. Tak pojď. No počkej, musíme se hrát, jakože... Jakože jsem ještě víc, nebyl. Víc, co by to trošku teda připomnělo. Petře, pojď se podívat, ne, počkej, to nevíš, co tam ale je. Ale já ti musím říct, co mi to připomnělo. No. A to se teď to trošku týká, já koukám na Survivora. No. A mě strašně baví, jak tam jsou takový ty scény, jak vždycky někdo najde tu imunitu. No, a je strašně vidět, že to je takový to, že on to našel a pak oni to nenatočili, jo, jo, jo. A přijde za ní ten štát a řekne, prosím tě, musíš nám sehrát, jak jsi to našel. Jo, a on udělá. No jenom, že nejhorší je, no hlavně to je strašně poznat, že? A vždycky no. Říkají kameramani, pojďte si sehrát tu realitku ještě jednou, takže se tomu říká jako realitka. Takže teď jenom jakoby sehráváme, že jsem tady poprvý. Jo, tak prostě. Pojď se podívat. Pojďte MTV Cribs. Máme tady Lacl psa, Marké. No počkej, který... tak počkej. On tak to nesehrál s náma, ale když jsme sem přišli poprvý. On už je unavený. Musíme to říct na kameru, když jsme sem přišli poprvý, tak strašně skákal a radoval se. A teď už nechce hrát. Jako... Už je otrávený. Tady máš jako kancel, že sem fakt jako chodíš každý den. Každý den ne, tak já pracuji hodně v kavárně, ale když se týká něco jako Laclu, tak chodím sem, no. No aha. A tady se to tvoří a skladuje taky. Vlastně. Já mám takový velký stůl, tady se balej věci, tvoří věci, navrhují věci, tam se šijou prototypy a pak máme dílny ještě. Ty děláš teda hlavně tohle, ne? Jakože vedle toho už nic jiného neděláš, jo, ne? Jo, tak já ještě dělám, jsem tam nějaký jiný projekty, tak třeba ještě se Segrou děláme festival Letenský místa, děláme, nevím, jestli jsi slyšel, můžeš neslyšel? Dorazit. No, tak tady. Sousedský festival na Letný, tak to děláme, organizujeme se Segrou, no a sítěma se taky živím. Tak Niky, jak jste to dělali na Nově? No to jste nedělali. Ne, to my jsme nedělali, jsme to měli normálně, jakoby stříhače, no, teda stříhače, ty klapky. Mimořádné zprávy. Mně to opravdu přijeli, jsme to, akorát ty se mnou děláš rozhovor. Já nedělám rozhovor s tebou, já si s tebou povídám. Dobře, tak jo. A proč máš ten tablet teda, když tam nemáš otázky? Já ti chci něco ukázat, Našel jsem první zprávu mezi náma dvouma, co jsme si vyměnili. No. Byla od tebe. Ty jsi napsala první Takže mě. Já jsem byla vtěrka. Ty jsi byla vtěrka, ale docela fajn. Až uvidíš, co to bylo za zprávu, tak to bylo docela fajn. Podle toho, jak jsem tak jako zkoumal tu konverzaci, tak jsi jako předtím s nikým z YouTube jako moc neto. A já jsem se s nikým ale neznala. Já jediný, s kým jsem se znala, byla Flap G. A pak vlastně ty s nikým jiným jsem se A tak v té době jako za tolik lidí nebylo, veď? No, ale počkej, ta zpráva, já jsem to... Ježiši, když to bude trapný úplně. Ty vnízi, co jsi mi napsala. Já nevím, ahoj, líbí se mi tvoje videa. Takže říkáš, že si mě vezmeš? No já vím, co to bylo. Já nevím, tak co ale to já je. Vím, co to bylo, protože no, ty jsi podle mě dělal nějaký video, kde jsi, nebylo to takový to, jako, že koho si vezmeš. Taková ta challenge, já nevím, jak se to jmenovalo. Fuck, Mary Kill? Nevím, možná jo. No musí to být reakce na něco, ale já jsem právě nevěděl na co. Byla to reakce na něco a stejně je to trapný, takže to no, můžeme takhle uzavřít. Hned za 2 hodiny já jsem nedapsal a ty 2 hodiny na to. Ale můj snoubenec. Co to je, ježiš, tak já jsem byla takhle trapná. Ale, no, tak ale to můj je snoubenec. A já jsem na to napsal, počkej, já jsem si jel jako joke. No jasně, viděl bych to nikdy na konec srpna, proč to oddalovat, že jo? Jo, takže taky jsi nebyl zase tak vtipný, tak je to trošku trapný. Tak no. Aspoň, že tak. Tak jakoby možná jsme byl sympatický a říkala jsem si, že se chci s někým kamarádit z té scény, no, nevím. No, ale já jsem koukal hrozně vtipný, že když já jsem říkal, tak já stáhnu všechny videa, co mám jako s Nikčou, co jsme společně natočili. A mám jenom jedno podle mě, ne? My máme jenom jedno video a já pocit, že tě znám jakoby od začátku, že tě potkávám furt.
No ale to jsme se pak potkávali jako v rámci něčeho jiného, že jo? Protože ty jsi chodil do očka, že jo? Já jsem tam dělala, ve snídani si taky byl, pak jasně. Na různých akcích, jakože... Ale i v těch začátcích, já jsem měl pocit, že jsme se... No že já jsem se pak toho dobral, že my jsme i podle těch zpráv, mm-hmm. že my jsme se vlastně jako vůbec nepotkávali, že jsme jako nenatáčeli moc. Mm-hmm. A že jsme se potkávali jako... Jako pivíčko, normálně, no na, normálně, no. Na obídek a takhle. Docela vtipný důkaz toho je, když jsem si prošel společný fotky, co máme na Instači. To je něco hroznýho. Všechny fotky jsou z nějaký party. Ale máme nic, hele, první fotka, co máme společnou. Jo, ale to vím, to jsme byli, to si pamatuju, jsme byli poprvé podle mě venku, ne? Někde. No, ty jsi se ptala, jestli to můžeš postnout, a já jsem ti dopsal. To moje čelo, to teda nevím. No a to moje. A ty jsi napsala. No a to moje, ty jsi to tam napsala. Číslo dvě fotka. Strašný. Zase party. S Pavlem dokonce. No. A chvilku potom. Tohle. To je další to party. Ne, další no party. A tak to já si pamatuju. To bylo podle mě v Brně. Není to v Brně? To já si myslím, že to je to v Brně. A bylo to na YouTuberingu nebo na nějaký takovýhle akci. A ty jsi tam opilej les do té fontány. Pamatuješ si to? Tohle? Jo, to je ono. To je ono. Já jsem to viděl. Ale tahle fotka není na veřejnosti. Není, no. To jsi mi posílala do zpráv. To je viděl, strašný. A já čekal, že mi pomůžeš, odkud to je. A ty jsi teď vyřešila. To je podle mě z Brna, no. Já mám spoustu videí od nějakého roku neveřejný, protože já tam to mám taky. Se tam objevovaly jako věci, dost na mě vytahovali lidi zpětně věci, které jsem tam říkal. Já to jsem dělala, když jsem nastoupala na novu, tak na mě taky vytahovali, tak jsem taky skryla. A já si myslím, věci. Že vím, který, protože já jsem taky, já to nebudu říkat, ale já mám totiž podobný. Takový to věci, které říkáš jako od malička, jako vtip a vůbec nikdy zatím nic jako nebylo. Jo. A ty to pak řekneš ve videu, vůbec zatím nic není, ale když se podíváš jako v tom kontextu třeba téhle doby, no to zpětně, tak já mám takovýhle videí. Ne, já jsem normálně, teď jsem se o tom bavila se segrou, jsme koukali na nějaký, a to není ani nic hroznýho, jako nějaký challenge nebo tak. Vůbec jsme říkali, jak jsme byli jako rozjetý a jak jsme nám vůbec nedocházelo, jako kolik lidí to udělá. A kdybych teď to video vydala, tak jakoby skončíš a jsi totální cringe jako na kilometry daleko, ale v té době tak. Se to prostě dělalo. Jako. No a tak teď já jsem zase přitáhla to video někdy sem, že jo, s tím alkoholem, tak teď bych tohle to udělala. Počkej, tohle video. Tak prostě mě lidi zabijou. Tohle video, nevím, jestli bylo u tebe nebo u mě, že na YouTube je ukázka toho, já ji tady mám schválně. Jo, já vím. Je to z tohohle videa nikdy sem. Tak to jsme stříhali u tebe asi, nebo... Pardon? Pamatuješ si to? To je strašný. Tak já bych, že tohle, kdyby jsme dneska dali, tak jsme jako mrtví. A to druhý video, který teda jakoby... To bude ještě horší. Je, který má teda mimochodem dokonalý začátek. Tohle video má asi... Mělo v té době, než jsem asi 2,5 milionu zhlédnutí tohle. Chápeš to? To je strašný, no. A to je ten začátek, je dokonalý. Já se fakt smál. Čau lidi, tak dneska jsem tu. Takže ahoj. To je strašný. Strašný. To si říkala, kdo seš? Já hrozně snadno cringuju těch věcí. Tak jsem šupa holik Petra. Jako mě vlastně... jsou úplně špatně, vůbec mi to neupozumí. Ale víc se mi přijde docela jako roztomilý. Co to je? Že... Legínky jako dobrý. Příšerný ten outfit. Jako teda, by the way, když jsem viděl tu první fotku, myslím, že jako glow up docela proběh. Jo, no, obok, že vypadáme, vypadáme líp. Docela v pohodě, docela jako no. Čela jsou jako menší. Jako čela zůstaly, no, ale... No, já jsem to schoval, že jo, tady ufinkou. Jo, já ne, ale... To bych mohl být takový ten motivační řečník, říkat, myslíte si, že potřebujete dokonalou techniku, abyste uspěli v dnešní době? Vůbec nic. Potřebujete nějaký stoleček starý, který se vyklal, jaký... Co to je, nějaký starý monitor? Měl jsem tady počítač. Ten reprák jsem měl na tom počítači položený. A tam jsem stříhal video, který má 2,5 milionu views. No mě se hlavně líbí, jak se hrozně řeší, aby jako bylo pěkný za tebou. A tady prostě rotopet, nějaký koberec, koště, prostě úplně šílený. Ale zase na tu dobu si pamatuju, že ty jsi měl ty videa hezký, že jsi to hezky jako stříhal, že jsi to uměl barvit, že jako v tuhle dobu já jsem natáčela podle mě na mobil. Myslím si, že kluci se hodně zdokonovali právě po té technické stránce a holky zase trošku víc jako kreativně, mám pocit, že jako já jsem předtím, já jsem se neuměla ani třeba vyfotit, prostě abych vypadala nějak normálně a pak samozřejmě jako časem nabereš nějaké zkušenosti taky. Ne, že bych teda mohla dělat modelku, kdybych se neuměla tímhle, ale je to taky jednodušší. Jo, určitě. No. To je jako, když se podíváš, jako jak
člověk musel mluvit na tu kameru, musel nějak jako dávat dohromady smysluplný věty, tak to ti muselo strašně pomoct, že v tom moderování. No jako nebejt toho, tak zaprvé si mě jako nevšimnou určitě, že by mi nenabídli jít na konkurs, ale určitě mi to pomohlo. Ty jsi dělal konkurs normálně? Na očku? Jako, takhle... Ne, konkurs číslo 4. ale šla jsem normálně na kamerovky, no. A tam nás dali vlastně dohromady s Milanem a pak jsme moderovali. A i na Nově. Taky One Direction vás. A pak jste byli best friends? BFFs? BFFs, a jste furt? BFF. Jo, jsme pořád. Potom, co jsme jako se nějak jako už přestali třeba trošku vídat, tak jsme se pak potkali v rámci videoblogera roku. To byl první ročník, co byl videobloger. Bylo to 2015 a já jsem vyhrál videobloger roku. Hustý. Ty jsi to převzala po Terry a pak jsi to vyhrávala podle mě díl. Po mně si to převzal Kovy a pak to vyhrával. A já jsem to vyhrál ten první ročník a byli jsme tam spolu a já jsem to vůbec třeba jako nepamatoval, že já jsem našel tuhle a fotku. A to bylo kde to bylo? To už nebylo v tom hotelu, ale bylo to... To bylo velký, to bylo někde, to bylo v Karlíně, myslím. No jo, tady jsme vyhrali. Ty vlasy nahoru. Tak když tě vzal nějaký sněhový fukar, takhle. Jo, to jsem úžasňáků. Styloval mě Pavel, že jo, to byl v té době největší styler. Což mě ale přivádí na to, a což je věc, co vlastně podle mě jako spousta lidí neví, že jsme to nikdy asi jako neříkali nikde veřejně, že ty jsi nám dělala styling. No. Ty jsi dělala stylistku Slze. Na focení, no. Na začátku, no. Ne, jako na focení, normálně na koncerty, na všechno. Mm. Už v rámci toho, že jsi dělala styling, jsi nás stylovala na Slavíky. Kdy jsi nám potom předávala cenu, já jsem našel tuhle fotku. Ty jsi nám předávala cenu na Slavíkách. Ježiš, tak to je hustý. To je hrozně hustý. A to si byl ten rok. To byl, jo, a my jsme předávali cenu s Jirkou, si pamatuju. S Jirkou? A my jsme hvězda internetu, no tak to jste vy, no. A psala si, tak to je ta naše hvězda internetu. No a tady už na tenhle Slavíky si nás stylovala, protože já jsem našel fotky, jak jsem ti posílal takový na selfiečko zrcadle. Jako vidíš, ten duck face prostě. Takovýhle fotky. A ten výraz teda hodně nešťastný, ne, tady? Ale chápeš, co to je za skiny. Já se ti poslala tohle a ty jsi mi napsala a zapneš to a já. Zapnu. Ale tohle třeba taky jako hezká vzpomínka. To je prosím tě co? Tak tady bych ti chtěla zabrít, co to mám s obličem, co to mám na krku a chtěla bych ti, mám úplně žlutý vlasy, počkej. Co pak nám to přišlo do kanceláře z Bravíčka? My jsme byli v Bravíčku. A ty jsi nám... Počkej, já jsem byla taky v Bravíčku. To je bizár. Ty jsi jako z blogerky, fashion blog, to ještě jsi vlastně, ještě než jsi byla videoblogerka, tak jsi byla jenom čistě blogerka, že jsi jako psala. Ne, to já nebyla. Ty jsi psala. Počkej, tak já jsem měla dva články jsem tam podle. Ale hele, já jsem... Nebylo já to jsem... úplně jako, že bych se předřela. No, ale tak jsi byla jako vlastně blogerka, pak teda videoblogerka, pak jsi šla, do hudby si šla, že jo, dělal písničky, no všechno jsem prostě moderovaný. Zkusila, no. Jsi prostě smázla všechno a teď si... Ne, ale přemýšlela jsem teď nad tím nedávno, že jsem si přesně splnila takový ty svoje dětský sny, co jsem jako měla, tak jsem si jako vyzkoušela. A kdybych to nevyzkoušela, tak bych možná potom toužila furt, ale takhle jsem si tak vyselektovala. A ty jsi to vyzkoušela, tak už to nedělám. Tak víš, že to je hrozný vlastně. To moderování nikdy. Proč tady nemáte návrhy nějakých jako pánských věcí? My máme jeden pánský kousek, prosím tě, a to je černý tričko, protože v mém okolí jsem neustále slyšela, že neexistuje žádný kvalitní, lokální, pěkně ušitý tričko, tak jsme udělali. A koupili si to hlavně teda kamarádi, ty, co potom toužili. Ne, jako... A tak udělí pro mě bílý, já potřebuji bílý. Máme bílý kočky, který pouští bílý chlupy a já jsem úplně musel přestat nosit černou. A já jsem nosil vždycky jenom černou. Když jsme se Slzou byli černobílí. A to už nejste? Nejsme. Už vůbec nejste? No, tak jako jsme, jako to znělo, už vůbec nejste. My už neexistujeme. Vy fungujete ještě. Jsem fakt černý šatník úplně vyházel. Všechno šli jsem na nějaký charity, jsem to tak různě jako dostal a mám jenom bílý šatník, světlej. No, já teda upřímně kočky zase tak nemusím teda, nevím, jestli to teď. Ne, já mám radši psy, viď Sandy. Hele, já jsem tady myslel, že to bude jako přátelský. Nechočkyně, ten je kočičí. Já jsem čekal, jaký to bude přátelský povídání a teď tady. No počkej, a pojď si tady podívat na ten koutek. Tady jako... To je market, to je market koutek. To počkej, jsme a ty fyzicky, neřekli. Ty fyzicky, no to mi řekni, no ty fyzicky nešiješ. No já to samozřejmě nešiju, to je všicí dílně. A jako, a umíš to, jako, že jako zvládla bys to? Ne. Vůbec? Ne. Tak ty prostě seš jenom ten mozek. Ne, my na tom tvoříme z market společně. Já jsem už hrozně dlouho chtěla značku, nebo furt jsem chtěla jako tvořit oblečení, ale moc jsem nevěděla, jak na to. No a pak jednou se to prostě nějak semlalo, že jsem řekla, že do toho jdu a scháněla jsem člověka, s kterým do toho půjdu. Potřeba jsem někoho, kdo umí samozřejmě jako navrhovat, že jo, kdo ty nápady jako dá na papír, vytvoří je tak, jak se to předá pak do té dílny. No a potkali jsme se vlastně z market a ta se stala už součástí mého života. Takhle, no vidíš, tak... A to je market té zprávy, Sandy.
Já jsem si před týdnem zašel poklopec na kalhotech. Mi se rozjel a normálně jsem to tam jakoby na punk, na punkáče jsem to a úplně to držím. Já jsem na sebe hrdý. To je super, já to já bych třeba nezvládla. Já si nemyslím, že bych to zvládla. No ne, já jsem tam prostě, jsem to tam jakoby projel, kolikrát to šlo. Takovouhle nit a drží. Já jsem si dělali srandu z toho, že to vypadá jak, jak YouTubeový video. Jo, no, úplně. A... Takže ahoj. A ty jsi to dělala. A já jsem si všiml, já jsem koukala, jaký ty tvoje starý videa. Nikdo dělal dvě, já jsem dělala jenom jedno. Jsi dělala jedno? Takže ahoj. A ty jsi říkala... Takže ahoj jsem takže říkala. Ahoj. Takže parazitní slovo. Ty jsi řekla dvakrát, nějaký slovo jsem řekla dvakrát a mi to furt jako hrozně... Ne, ale víš co, já si pamatuju, že ty jsi říkal něco, já. Jak si maskálíte básně a jak jsi to říkal. Mějte se krásně, skládíte básně a... Čusa. A čusa, jo. Když mi někdo řekne, mějte se krásně, tak mi vždycky naskočí skládíte básně. Mě taky. Thanks, Steve. No ale ty jsi říkal, já už vím, co jsi říkal. Ty jsi říkal na začátku, ahoj, já jsem Niko... Vítám vás u dnešního videa. A takže dne... já jsem říkala. Takže ahoj, vítejte u dnešního videa. A dnešní videa. A dnešní ty video. Ty jsi řekla bude... to dvakrát dnešního videa. A tak každý měl takový svůj pozdrav. Ale prosím tě, my jsme tady zmínili tu guilty pleasure. Mě zajímá, a je to tajný? Já nevím. Tak já si myslím, že každý má nějaký guilty pleasure. Já jsem... Tak to řekni, mě to zajímá. Fakt chceš jako slyšet, no jako občas se podívám na nějaký takový kauze, co se dělo jako na TikToku, prostě. Ježišu. Pauli Kanel a tak. Ne, tak jako, protože mě to lidi hrozně posílali. Já jsem říkala, tak já si to prostě proskoumám. Mě to nevyšlo, a mám to proskoumaný. To je vlastně, ona to má od tebe, no, ta holka. No. Ježiš, mě to vůbec nedošlo. No, to vidíš je vlastně, ty jsi čopali. Já tě vlastně beru jako Niko, aby mi došlo, že ty se máš tam to šopaholit. Ne, já jsem na to přišla tak, že mě to lidi posílali, jestli ty o tom pán. Vím. A já jsem pak zjistila, že ona mi i psala zprávy, na který jsem teda neodepsala. Že jako jestli mi to nevadí, že má to moje jméno a že lidi psali, že by mi to mohlo vidět, vadit a tak. Oni totiž někdo vyhrožoval určitě, že ji může zažalovat. A že ne, jsou já jsem zaregistrovala jenom nějaký kauze, jako že s těma jejíma boyfriendama a tak, tak to bylo jako jediný. No, ale já to taky sleduju, to je strašný. No, takhle. Ale mě prostě baví tyhle bizáry. Já mám, počkej, já mám chci s tím říct problém. Největší bizár. Prostě můj přítel jako chtěl rodičům ukázat, jako kdo jsem, že prostě jim řekl jméno. Jeho táta mu řekl, počkej, ale ta je nějaká divná. A co ona dělá na tom internetu? A myslel si, že jsem šopaholik Adele. A já úplně no, ty krása, tak jsem si udělala super vizitku. Ale víš, jak tak opatrně, no a je taková, nevím, no, jakože možná jsem myslel, že nějakou hezčí nebo nějakou jináčí trošku. Občas také na mě vyskočí přesně na TikToku něco, aby to, já to sleduju, říkám si jako, já vlastně nevím, proč to sleduju a zároveň to sleduju. Počkej, ale tam to. Je to hlavně strašný v tom, že ty se u něčeho zasekneš a já si to vždycky říkám. Hlavně se u toho nezasekávej, nebo toho budeš mít plnej prostě ten feed, že jo? A teď já, to je já se zasekávám a říkám, Ježíši Kriste, a mi nevyskakovalo nic jiného. Jednu dobu mi vyskakovala furt ona a pak mi vyskakovalo to čtení z těch karet, protože tam co? Dnešní vyložení karet pro střelce a já, tak to se podívám. A teď prostě samý výklady karet mi tam neustále chodily. No, tak se nesmíš u něčeho zaseknout. Já se pak snažím vždycky dát to, že podržíš, ale až nezajímá mě. Že mě občas jako některých těch lidí jako líto, víš, že si vždycky říkám, že ty si z nich dělá jako by srandu, teď oni jim dávají, to jsem měla i s tou Adélou v začátku, jsem si říkala, pane bože, oni dávají pocit, že je jako by známa a ona se neuvědomuje, protože nějakým způsobem prostě psychicky není úplně OK, že jo, což asi všichni vědí, takže jako, že si neuvědomuje, že si z ní ty lidi dělají srandu, ale pak už jsem jako, když jsem viděla, jako co ona v tom všechno dělá, říkám, ale asi si to taky dělá dost sama, takže už jsem se o to úplně jako distancovala, ale někdy v tom Clash of Stars mám pocit, že jsou tam lidi, kteří jsou fakt jako... Jako postižený mentálně nějakým způsobem. No, a oni tam prostě dělají nějakou poštářou bytu nebo nevím co a všichni si to dělají srandu. Takže už to jako je za tou hranou toho bizáru. No, přitom já milu bizár, ale tohle už je za mě jako za tou hranou. Ty... To už je moc a včera, ty jo, kdo tam je? Tam Clash of Stars. No ne, já jsem to tím viděl, ty tam jsou prostě nějaký lidi puti. Říkám, pro... a bude tam nějaký, tam je nějaký slepej kluk, co se pere s nějakým youtuberem. Nebo s někým. Slepej klub. Prostě. Kam to už jako, to už je jako, to už je, no, to už je za hranicí mého bizáru a to no. Jako já fakt mám level vysoko a tohle už. No. Ale tebe jsem viděla na TikToku vařit recepty. Hele, to je prostě... Ale to je a mě to přišlo vlastně docela dobrý. Já jsem si říkala, že to je fajn. Já jsem se teď bavil s Vláďou a my jsme se potkali na nějaký akci a on říká, jsem podle tebe svojí holce vařil lilek.
A já myslel, že to je nějaký jako vtip, že něco lilek, víš, jako jak se posílá, a já jsem myslel, že to je nějaký jeho, a on, no já jsem si uložil několik tvých receptů a na mé podle toho doma vařím. A já jsem říkal, třeba chci odkomunikovat single, vyšel single, vydám single, 10 000 views. A pak, no tak si jdu udělat tady chicharrones z guacamole prostě. Tak 600, to jsem viděla. 600 tisíc views. Jo, to jsem taky viděla. To jsem vydala asi před týden. Jo. A my jsme to tady jako naznačili, bavili jsme se trošku mimo kameru, ale ty jsi skončila, to je tak 4-5 let třeba? Jakože jako videa, myslím. Jakože YouTube, čistě YouTube. No to už je, no 5 let, tak no. No. Ježiště. Já vlastně, jako já asi taky, já 2018 jsem jako vydal poslední. No a už neplánuji. Neplánuji návrat. Neplánuješ návrat? Neplánuji návrat. Řekla jsi někdy někde, nebo udělala jsi něco jakože video, kde bys oznámila, že končí, že už ne, to neudělala? Ne, ale já totiž jako nejsem, já vím, že Jirka, že udělal dokumenty, děláš tady taky po 10 letech, víš něco, ale já jsem prostě v tu chvíli, když už jsem to přestala cítit, jsem to prostě přestala dělat. Nějak jsem to ani jsem jako nepřemýšlela tím, jestli končím na konci jako éry, nebo jestli prostě na hlavním píku. Víš, že jsem o tom takhle vůbec nepřemýšlela. Já jsem prostě, když jsem už to necítila, tak jsem to přestala dělat. Ale počkej, pojďme udělat ještě tu fotku. Kterou uděláme? Čelařskou. Čelařskou a sundáš ovču? Jo, počkej. Počkej, jak to tam bylo na té fotce? Jsi nějak vyrostla, hele? Jsem se možná snižovala, aby si cítil líp. Jak jsem to byla takhle hrozně dole? To je strašný, to nemůžeme to ještě zbrat. Proč jsem se má tak úchylně? A to dělá docela hezký fotky, ten tvůj, ten... Xiaomi. Dobrý. Nevím, něco. Hele, ještě tam, něco, hodím tam, tam filtřík, Tokio, to Nagasaki, nebo jak se to jmenovalo. Nagasaki, no, přesně tak se to jmenovalo. Filtřík a jedem. No počkej, my jsme řekli, že uděláme to rozloučení. A jak to? Takže ty musíš. A já nevím, jestli měla tak ahoj. A ještě jsem říkala takový to, dejte like, odběr. Nevím, co tam ještě bylo. Dneska bych řekla i na TikToku, na Pinterestu, na WhatsAppu. A mějte na se WhatsAppu. Mějte se krásně. A skládejte básně. Skládejte básně a čusí. Čusák. Jo, čusák to bylo, tak čusíš. To je džusík. Džusík, čau.